vydírali. Nikdo tady není. Fakt? Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Co on zbyl bez baterky nebo bez baterky? Jel na baterku, tak se vybil úplně do mrtě, že? Uklízečka. To je naše uklízečka? Jo, jo. Bože. Sprzęgu, dobra. Czekaj, no czekaj, no co kurwa, mi to tam, no. Comes the music. Boom, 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 boom. I'ma shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'ma shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Čuráku jeden. Taky velké auto. Moravský burčák, novinka. Co to předvádí na té čtyřkolce, ten mám las. O ja pierdolę!
do prdele někde. Teda ty máš péroviky. Jo, oni tam jebu.